abych měl. Takže normálně se mnou do posedlí hřebka. Výborně. A já si takhle, jestli můžu ještě, já si zase. Zase takhle jako. Výborně, no. A sedneme si rovně trošku. Pěkně vysvětší. Víc, víc. Jste v dobrých rukách, máte vedle sebe ortopedku. Dobrých rukou krále Miroslava. Jdeme na kousek, ne? No, ještě kousek. Počkám, ještě vám. Já to vidím, kde sedí. Jo, mě zase nějaký klíště. Mně jo, já nevím, jestli to je. U nás taky. Tak se budeme držet, popojdeme. Ano, jdeme. A v pohodě, jo, jenom tady. Zrovna záda. Trunace, klidu, klidu. Vyprsice, chlapi, vyprsice. A vy to neznáte, jako musíte ty... To je na mě. To je právě, no, to je právě ono, no. Počkej, já čekám, ale si dělá pohodlíčko. A nejde to. Trošku jsme se sekli. Tak pojď, Patriku. Pojď, chlape. Neboj. No, hezky, hlubno koně. To dneseš tíhu, veď. Tak jen se porovnej. Dobrý? Dobrý, jo. Dobrý, dobrý, to je to, že krásně. Dobrý. Dobrý, takže... Umíš říkat dobrý a v klidu. Tím vítáči mámu. Naši všechny v klidu, nebo jak to říkáme? Seňon, dej ty uši normálně. Tak prasat, jo. Prasat půl. Ale dobrý. Tak my si ho odvezeme. Tak jedeme. Já půjdu vedle něho. Jak se bude vědět, dobrý to byla. Nebo může jít. Dala?